vidíš a to. Kdyby to nešlo. No jde to, ale ty nemáš klubu, ty vole. Tak já nejdu, no. Víš, že jdeš dopryč? Nejbezpečnější způsob. To jsem měla vzít galiťák, fakt. Chudáko. A dobrý. Máš to uče? No, tak je to dobrý. Ne, ono to chci zvolat. Ty, wow, už to jede. Ale to brzo vydává, že mi zvíjí. Do prdela. Ty vole, to si hustí s kolenem do piči, ty vole. Tak to bude strat. Tady čurák tohle vymyslel.